Prej tam taky bydlí ženská, čistá jako lilie. Proč se k ní některý z vás nepřitočí a nezačne na tu husičku dělat zamilovanýho? Ona pak začne štěbetat. Taková ženská začne mladýmu chlapovi pěkně zobat z ruky, aby si dozvíte všecko, co jste chtěli vědět. Tak co? Kdo jde do toho? Jenomže všichni? Ticho po pěšinu. Nikdo se ani nepohnul! To je směšný. Dobrý den! Ale to jsou k nám hosti. Nápodobně. Ženo, podívej se, kdo to k nám přišel. Jste to vy nebo ne? Pod tím rukávem vám to ale hraje. Svaly jako nahnutý provazy. To jo? To je hrozný, když na to tak člověk šáhne. Tak na to nešáhne. No jo, až budete mít jednou ženu a děti, tak budete krotký. Ještě žádná ženská nerostla. Abyste to nezakřiknul, brzy vám určitě nějaká sedne náhled. Kdybychom chtěli, žádný tady neslyšíte, protože žádný nechceme. V čemu takový vrockové jsou? Akorát tu berou ženský na práce. Jsou ale ošklivý slova na ženskou. Já na to mám trochu jiný názor. Ale bratři prý z matky vycucali všechnu sílu. Takže ho pak nemohla ani kojit. Vyrostl na flaštičce s dudlíkem. Tak to máte takovýho cucáčka, co? Ještě se mi tady začnete navážet do mýho manžela. Můžete si být třeba 10x silnější. Stejně vás ten můj strčí 100x do kapsy. Mazanej nad všechny strážníky. Dostala jsem jej svatební dár. Co pak je uvnitř? Myslela jsem si, že máte na zkušenu. A klíč jsem hodila do potoku. Když je to tak, nějak si už pomůžeme sami. Trolu mi ještě trochu zaplatíte. To si teda běžte. Kdyby na to měla padnout celá vaše vejplata. Taková ďablice a chudák sama v téhle díře. Nikomu.